Takže čau lidi, tady zase já Franta. Vítám vás v dnešním videu. Si vlastně postavíme adventní věnec, protože včera 27.11. byl první advent, byla první adventní neděle a já jsem si řekl, že by bylo dobrý se vlastně podělit s váma o to, jak já slavím advent a vy na oplátku se mnou, takže tak a začal bych rovnou se stavbou. Hodně lidí to bude asi jako zajímat, jak jsem to myslel, že byste se i vy mohli podělit se mnou o to, jakoby o váš advent, takže myslel jsem to tak, že byste mi mohli do komentářů psát, co třeba o adventu děláte, jako například, že pečete perníky, nebo perníky, proč perníky zrovna, nebo cukroví například, prostě vaše zvyky, tradice, takže tak. Jinak teď mám mňutlýho Vladava, s kterým jsem už sice jednou video natáčel, ale protože se to vůbec nepovedlo, a když říkám vůbec, tak myslím vůbec. Počkej, proč to mám zase takhle blbě? To mám blbě. To mám správně. To mám správně. Jo, dobrý, tak. Takhle, já už vím, to má být. Se nebudeme všímat toho, že nám někdo napsal. Ale stavíme dál. Tak, teď bych to... Počkej, je to kroužek, že jo? Je to kroužek. Ano, je to kroužek. Jo, jinak já už to točím na podruhý, takže vím, co mám stavět. Nebudeme si to všímat, že nám někdo napsal, nebo si to budeme všímat. Co říkáte, máme si toho všímat? Asi bych si to všímal, protože jediný, kdo nám mohl napsat, je vlastně Vladav a skvěme, co nám napsal. To je střihnu a za chvilku... Tak jo, jsem se podíval, co nám Vladav napsal. Napsal tam často, jakože vás zdraví. Takže tak. Jo, jinak... Vladav, co bych o něm řekl? Borec. Umí dobře PvPčko, takže bych sem s ním někdy mohl dát třeba nějaký bedwarsy. Co vy na to? Co na to říkáte? Já myslím, že jo. Já myslím, že jste určitě pro. Jestli ne, tak to taky napište. Ale já myslím, že jste pro. Tak. Dobrý. Tak, tady mám 2. Nice. Už to umím. Teď to nemám striplovaný. Takhle. Triple. Tak. Tak. Můžete mi taky do toho, jak se to jmenuje. Jo, do komentářů psát, těšíte na Mikuláše. Já nevím. Myslím, že dostanu docela jako vynadáno, protože 6. třída nebude asi jedna z mých oblíbených, protože s mýma známkama to nevypadá vůbec dobře. Takže asi tak. Ještě bych to zvedl. No, já nevím. Tak. Ukaž, takhle bych to udělal. Já myslím, že to máme zatím hezký. Jinak nevím, jak tohle zastavit. To už mě nenapadlo. To už můj mozek nepobíral, takže tak. Kolik to mám? 3. Ne, to je nějaký divný. Jo, 4 takhle. No, tam byly jenom vidět jenom 3. Tak. Určitě bych v dalších dílech stavěl i třeba vánoční stromeček nebo něco podobného. Takže tak. Já musím docela kontrolovat čas, protože prostě nemám na to celý 3 dny. Ne 3 dny, ale prostě nemám na to věčnost, takže tak. Takže tak. Jak už jsem říkal, tak to točím na podruhý, protože v tom prvním videu jsem byl tak šikovný, že jsem se překlikl a místo tlačítka na pauznutí videa, tak jsem zmáčkl na ukončení videa, takže je úplně hrozně šikovný. Tak, to nepotřebujeme. Se podívám, jestli nám to schodí.
Doufám, že nám to neschoří. Nemělo by to hořet, co? Nehoříš, že jo? Dobrý, tak. Tak, nice. To zapálíme až na konci videa. Takže tak. Teď bych sem zakomponoval takhle nějak ty gold bloky, počkej, aby to nebylo hezky takhle. Prostě takhle to tady nějak naplácám, počkej, takhle. Prostě to tady nějak naplácám, ty gold bloky a prostě nezájem, prostě takhle. Nějak jsem to tu naplácal, ještě jsem bych něco mohl dát, tak. Teď bych tam naplácal ty redstone bloky mezi to ještě. Takhle hezky. To máme. To hezky vypadá. Ty vypadni, slime. Tak. Mě docela štvou, bych si to mohl, co? Tak, dám. A je to hotový. Už tady nebudou. Tak a ještě tady si to dáme, ten redstone blok, ještě tady. Tady a tady třeba. Tak. Myslím, že celkem hezký zatím. Co teď? Já myslím, že takhle je to good. Tady dáme, nic tam nedáme. Tam potom dáme, to je jedno. Nevím, co tam dáme. Nic tam radši nebudeme dávat. Já myslím, že takhle je to hezký. Jestli se vám náš adventní věnec líbí, určitě hoďte palec nahoru. Ještě zkusím, jestli by to nebylo hezčí. Čekat. Jestli by to nebylo hezčí s těma redstone torčkama. Co říkáte? Co říkáš, vláda BV? Bylo by hezčí s redstone torčkama. Počkejte, já mu teďka zapnu sdílení. To. Jo, sdílení obrazovek. Co říkáš, Vladave? Vladave, co říkáš? Bude to lepší s těma redstone torčema nebo bez? Co říkáš? Řekni mi. Já myslím, že je bez redstone torčí. Co říkáš? Tak jsem to tady dodělat, jestli by to nebylo hezký. Se nemyslím, že to bude dobrý s těma redstone torčkama. Samozřejmě i vy mi to můžete psát dolů do komentářů, jestli je to lepší s těma redstone torčkama. To je jedno, nechám to tam. Ještě bych možná použil nether quartz. Tak Vladav nám asi neodpoví. Možná si šel pro jídlo nebo něco. Budeme zastavit sdílení, protože to, co píše. Bez redstone torčí. OK, tak bez redstone torčí prej. OK, takže to sundáme. Jsem totiž tak divnej, že jsem i línej se podívat dolů na tu lištu, jestli tam někdo něco napsal. Co zaspíšeš? Mě to neudělalo ten zvuk, takže tak, ukaž to. Ale z toho dia podstavce dej si dia, ale z toho ty podstavce si dej dia. OK, jakože, počkejte, já mu ještě zapnu sdílko. Takže sdílení obrazovek zahájit. Jako myslíš tady ty podstavce, jako tady ty? Jak jsou tady tyhle ty? Přesně tyhle. Já nevím, když co píšeš. Ukaž to. Jo, OK. Tyhle, dobře. Tak co? Tak to tam dáme, jestli se to bude líbit. Se mi to bude líbit. Já nevím. Je to hezký, co říkáte? Můžete to psát dolů do chatu. Jestli souhlasíte s Vladavem, že je to hezčí. To tady nechám. Nechám to tam. Ještě bych tam dal ty nether quartze. A myslím si, co píšeš zas? Dej sdílko, okay, necháme sdílko. Necháme mu sdílko. Sorry. Dobrý, tak, takhle. Co myslíte, to hezčí? Já bych řekl, že asi jo. Ještě se takhle dáme. Tohle, takhle ne. Jo, takhle. Necháme to tam. Takhle bych sem dal ještě ty nether quartze. To vypadá ještě hezčejc. Co to bude vypadat možná trochu přeplácaně, ale za to by to bude hezky. Počkejte. Počkej. Co píšeš? Počkejte na chvilku. Nevím, čemu se mám věnovat dřív. Tady to nebude. Tady to bude. Ne, tady to nebude, protože to musí být tady tak. Tady to nebude, tady to taky nebude. Tady to bude. Kaž, co píšeš?
Těch listů tam dej víc a udělej, že je to na stole, nebo... OK. No nic. Tak, takhle to nechám. No tam dát prý víc těch listů, no nevím. Mohl bych udělat, že je to na stole. A to uděláme příště. Ještě si zapálíme svíčku a... Tak, počkejte. Tak, já myslím, že to máme hezký. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud se vám líbí náš adventní věnec a pokud souhlasíte s Vladevem, tak to napište dolů do komentářů. Taky dolů do komentářů napište, jak slavíte vy adventy. A já se s váma loučím. Loučí se s váma i Vladav. A někdy příště asi zase čau. Čau. Čau.